lítat jako lehký vánek. Já budu bzučet jako divek. Já rád bzučím, ale budu. Jau. Netoč mě. Haló, slyší mě někdo? Vy tam snad chrápete nebo co? Fou vypadá spíš jako můra, než jako motýl. A budeš tady lítat všude okolo? Dobře. A neopiješ se? Tak mi dej 3, já ti vrazím pivo a koukej mazát. Měli byste se občerstvit, dodržovat pitný režim, nebo skolabujete. My jsme Buštěranská dráha, pro vás, kteří nás neznáte. Ahoj krásko. Jsme dohled. Co to bylo to ahoj krásko? To tam bude určitě. Jsem to otočila tak půl. Nech to. Budíček! Ráno. Nalej mi ani paprsek. Políčko, větelíčku, tam, kde potok pramení. Dobře je nám po tělíčku, zákonem jsme chráněni. Krásné ráno, Dávej semínko, hola. Já nevidím moje všechny. To jsou štoly, jsou zlatonosné štoly, jmenuje se to klejmy, kde vy budete těžit zlato. A kdo má šťastnou rukou, může zbohatnout jenom tam. Ano. Přesně tak. Nemusí makat v šachtě. Když se u nás chlapi poperou, tak jenom nožem, anebo sekerou. Hlavně se zářili 014. Tichá sela, krásné lesy, pěkné místo, našli jsme si. Svělý tábor Solousky, je tu krásně, je tu hezky. skvělá. Konec.